Pojďte se to. A zkuste nějaké normální čísla, které dobře spočítat. Hele, dobrý. Košice, Luník. No, make-up. No, já už jim to nemyslí. To má rád na příjemno. I tady. Děkuju. Ty nohy byly boží. Přivěrný. Takže budeme volat Kristýnu z Paládia. Pojďte do toho, paní Kristýno. Paní Kristýna z Paládia. Je to opravdu paní, je to vďaná úžasná Skoro vidět, že hodně cvičí. Pojďte se podat Kristýnu z Paládia. Pořádně zlato. Pořádně, zasmutíme to. Jo. Pojďme do toho. Hodně dobrý stál. Jo, super. Děkujeme paní Kristýno z Paládia. Okidoki. Takže ukážeme to, co umíme, tak to jsou bodování a to znamená. Super! Počkejte ještě, ukaž to. Já se to úplně pokopla. Už to nedávám, ale já to snad spočítám už. Já nikdo rozhodí a to nejde. To je tak kolik velkých čísel, že jsem to ještě nikdy životě nedávám. Pane moderátor, pomalu. No právě pomalu, ať se nespletem. 22. No super, ještě, že tady máme napovědu diváků, jinak by se bez nich neobešli. A teďko přijde Bridget O'Shaughnessy! Zapleskejte jí, podívejte se, jak má na hlavě a hodnote nejenom, jak chodí, ale jak početí. Ten její vkus je úžasný. Obdivuju. To je mimo rytmus. Pojďte, vraťte se zpátky, o co to se tady slečno. Nějakou živější hudbu by to chtělo. No, určitě. A otoč, to je zase ani promenou nejenom po roce. Bodujem, tak pojďte do toho. Hudba je boží. Já to normálně dělám na přeskačku, já nevím, co ho dělám. 26. No. Já spočítám normálně, mám na věci 20. A teďkom voláme další soutěžící a to bude bomba. Larisa z Králic na Hané. Tak pojď, Larisa, to chci ukázat, že jsi se pojedce. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Zavřeš se pořádně, ukáž tam tu prdilku, jo, to paráda. Ano, nádherná promenáda, to je super, to se mi líbí, nejenom, že tady uvádí své modely. Ty šaty jsou opravdu originální, ale podívejte se na tu hranou postavu. Tady nejde, jo, ale o to, jak trénuje a jak cvičí. Krásně se usmívá, stačila z Králic Hana. Ano, Larisa byla dobrá. Jo. Že je to hrozný, veď? Sedu. Že je to hrozný. Takový zvláštní divný pocit, no. Ano, 24. Dávám. Takže pokračujeme dál a přišla Gizabel z Chebu. Gizabel z Chebu je opravdu velice, velice zajímavá. Podívejte se na to její oblečení. To děkujem dvou návrhářům, které jí to návrhují. Upekla doma!
to se mi líbí, to se mi líbí. To se bude nádherně počítat. 15. Ježiš, to je tak hodně. 29. No to já vím, to už dám tak samé. Takže tady máme ladičku, ladička. Z čeho to je? Z hory? Ladička. Ladička z hory. Z hory. Jo, na celé zahory. Tady viděli ládné dámy, chtěli bychom se o nich i rádi něco dozvědět. Ano, takže by bylo dobré, kdyby si udělala rozhovor s tím moderátorem a volám je zase tak, jak přišli. Hodnoťte prosím i to, co ty slečny říkají, jak se chovají, je to mis. Rozumíte tomu? Ta mis by měla i dokázat být chytrá, inteligentní a nebude tady přece zbytečná, takže... Zeptej se na světové míry všichni. Jo. Pojďte, Carmen z Perlovy. Pojďte, ukažte se mi. Chlapi, podpořte je. Máme tady úžasnou soutěžící, která má skvělé vlasy. A já bych chtěl něco o ní vědět. Pojďte se mi představit. Kdo jste? No já jsem ta. Carmen z Perlovky. Jo. Z Perlovky jsem si udělala čas, jsem přišla se. Jo, já se ani nedivím, jako... Jo, a máte spoustu času, nebo toho času máte málo? No tak málo, ale uvidím, kolik to hodí tady, že? Potom. Jo, aha, no, jo, jak moc neoblbujte, jo, jako... Jako víte, jak to chodí, ale to spíš jde o to, řekněte mi něco o sobě, Carmen. Co teda děláte? Tak hodně šlapu do práce. Jo. Hezky. Aby jsem si něco vydělala. A co děláte za práci, slečna s Carmen? Společnice se tomu teďko říká. No. Společnice, jo. No. Jo. A myslíte si o sobě, že jste dobrá společnice? Co si o sobě myslíte? No tak záleží, jak kolik si kdo zaplatí, tak potom jo. Zkuste to říct jenom jedným slovem. Dobrá nebo špatná společnice? Jde to. Tak. Co to není jedno slovo? Kurý, zase tě budeme volat. Takže kolik jí dáme bodů? Aby prostitutka byla novou mis? Dneska, ukažte mi, pane, kolik jí dáme bodů. Má vlasy prodloužené od nás naše psalon, takže jo. Chodící reklama. Jde na moje nespočítám, jde na moje 21, půjdu 4, na 4, to je na moje masaka 25. 25, že jo? No zkontrolujte to. No, je to 25. Takže voláme další soutěžící a tahle Sandra k nám přijela až z Košic. Čau. Jak se vám tady líbí? Můžete mi říct, těch Košic je to hodně daleko, vy jste ze Slovenska. Ano, čajory, minjory. Jo, máte dobré čaje nebo špatné čaje? Hasmr minč. Jo, neříkejte. Neříkejte, has hele kundi mile. Co dám, no? Už můžu jít, ne? A teďko... Já bych se chtěla o něco dozvědět. Chcete o něco vidět? Ano! Mě nezajímá vaše práce, mě zajímá to, co děláte ve svém volnu. Já bych měla být v porotě.
Taky další prostitutka. Tady jsou samé slušné holky. Samé slušné holky. Košice, Bangladeš a tam ta tlustačka Reda z Ostravy. Co má hlavu jako pačák. Ale nevím, že to je Johnny, když ona do vás nic. Konkurence. No právě, ale to se tady neříká, žádná konkurence. Nebudete na mě, nebo si to vyřídíme. Dobrý už dobrý. Není to dobrý, protože ještě o vás nevím. Jaké máte číslo noh? 49. No, 49 a to máte pěkně malé nohy, jako popelka. To je super. Všechno? Není to všechno, protože mě zajímá, odkud jste vzala ten famózní účes. Kdo vám na to poradil, jako kdo vám poradil? Ta ostravská prostitutka mě vytahala za vlasy, nechtěla by šla na sebe. Až jak já chytnu pod krku, vidí tu bítku, ta špína tu. To se mi líbí. Tak to má být jako, jo. A teďkom voláme Kristýnu z Paladia. Hej, Paladia, Kristýna, pojďte se. Paladia! Paladia! Pojďte mi představit tu naši zemi, protože takovou zemi vůbec neznám. Kde to je? No, tak já jsem z Indie. Jo, vy jste do toho nevidět, podle očí jsem to hned poznal. Indie, já jsem z Indie. Indie, a co děláte v Indii nejradši? No, jelikož ta škareda, co si tady říká teďkom o mě, my si šlapeme, ale je prodávám. Ale vy jste tady nejsi, vy jste tady nejsi za šlapky, jste si to trošku popletli. Ano, to je jiná soutěž, to je jiná liga. Jo, já si myslím, že jste měli jít někde jinde, chcete se účastnit té mis nebo ne? Protože se na vás dívá plno lidí. Že? Rozumíte tomu vůbec? No. No, já si myslím, že to je jako normálně, ale jo, tak je to váš boj, jako když si, tak každý máme nějakou práci, ale budeme ji odsuzovat, že jo? No. Každý děláme to, co umíme, když bohužel si ho se nezmůžete než na to, tak to není můj problém, co? Takže já bych chtěla spíš vědět, jaké máte číslo pod prsenky. 68. Jo, tak už tíhouke to oblečete, paní. Ne, děkujte. Jo, ale my tady říkám, tady není žádný striptiz, jako neukazujte ne? To hned ze ztrátu. Chovejte se trošku slušně, ano, máte pravdu. Slečno, no tak, ale je muslinka. Trošku na úrovni. Ano. No muslinka musí být pořád schovaná, když to nevíte, to neznamená, že když máte schované oči, že můžete ukazovat tělo. Ale já jsem schovaná. Já jsem schovaná, mě jde vidět. Aby nikdo neviděl, jak je ošklivá. No, já si myslím, že se bojí svojí krásy a bojí se, že vás tu krásu tak osilní, rozumíte, a nechce to prostě vyhrát, ona tu nešla pro tu víru. Ano. Ona se šla zúčastnit a to se taky bere. Takže běž to taky a kolik jí dáme vodu. Jsi to celé zkazil, ty debile. To celé zkazil. 18. Takže budeme volat další účastníci. Kéra, to je Brigita z Olšány, no pojďme! To je úžasná doba, obcházíme si to, pořádně se projdeme, než tady dojdeme. Kolikrát to mám opakovat, tak pojďte, já si myslím, že vy jste tady za dámu. Tak vy předvedete něco jiného. Můžete mi říct, kde jste se naučila tak elegantně chodit? To mě naučilo moje přítelkyně. Naučilo moje přítelkyně, jo? Ale jako... Naučil mě. Jej, normálně se omlouval. Ale teďko vaše přítelkyně je muž nebo žena? Žena. Jo, tak vy jste jako taková, to jo, máte ráda ženy jako. Ale já mám ráda i chlapy, víte. Jo, vy jste i na to, jo. A můžeme si potom promluvit po soutěži? Tak uvidíme, já nevím, jestli ta přítelkyně moc líbila. No a tak já bych ho vzala sebou, jako mě vůbec nevadí ta vaše přítelkyně. No ale dobře, nebudeme si povídat o nás hodně, oblbujte mě teda, nedívejte se na mě tak, jo, protože mě to hodně zrušuje, nezrušte mě tady a jsme tady o to, aby se bavili o vás, takže
Co nejradši děláte ve svém volném čase? Nakupujete nebo chodíte plavat? Já ráda chodím nakupovat se svou přítelkyní. Jo. My si nakupujeme erotické pomůcky. A na co je máte? Tak aby jsme si spolu přijde, mohli hrát mě to přijde, jak to byla erotičn mis, jako tady je, co? Jo, aby, a čím si se čím si nejradši hrajete spolu? My si hrajeme, víte, s Robertkem. Jo, neobubujte mě, prosím, jako trošku ode mě dál, protože mě to strašně máte. Jako být na mě, tak jste na prvním místě. Ale jste opravdu velice hezká dáma. Děkuji. A velice hezky mluvíte, hezky se na mě díváte, opravdu vám to jde. Kde jste ukradla ty boty? Vy jste prý kleptomanka, jsem slyšela. To není pravda. Jo, to je zase léže. To se říká. To se říká. To říká ta zosta. Ano, a mě zajímá, přihlásila třeba do mis. Jo, prostě se přihlásila do mis. No já jsem se přihlásila proto, protože já bych se chtěla nějak zviditelnit a chtěla bych, aby si mi tady někdo všiml. Jenom chtěla, někdo nebo všichni, co je? Všichni, já bych chtěla, aby všichni, já bych chtěla prorazit do světa. A co byste si všechno nejvíc přála? Já bych si přála to tady vyhrát, proto jsem sem taky přišla. A chcete to vyhrát za sebe anebo za všechny? Jenom za sebe. Jo, tak to se já na ně kašlu. To je tady správně. Ano, ano. To je tady správně. A teďko já jsem kariéristka. Jo, tak dobře, co děláte za práci? No. Já dělám tanečnici. No to nepozná. To nepozná. Tanečnici, ne společnici. No. To je dobře, ještě se umíte zastat svých práv, takže můžete jít už u vás úplně všechno. Děkuji. Ahojky. Můžeme se potoutěžit, slečnou. Takže pojď. Jo, našla pana bomba, Bridget, no. Bridget, takže Larisa z Králíc na Hane. Tak pojďte, Larisko, pojďte. Pojďte, já vím, že jste taková stydlivá, o vás se to říká a mě by si zajímalo, jak s tím bojujete, jak bojujete sama se sebou, slečnu Larisko. To je to boj, to je vám to řeknu. Boj, fakt. Je to boj. A co je pro vás nejtěžší teďkom zrovna, tady tomhle, když tady jsou takové krásné účastnice? Nejvíce bojím ty promenády v plavkách, protože moje postava není dokonalá. No ale hodně cvičíte, no, ale je nádherná, Larisa, opravdu hodně mužům, co tady jsou, se líbíte. Zvedněte si to sebevědomí, prosím vás. Opravdu. Zvedněte si to sebevědomí, protože vy opravdu... Jo, sebevědomí. Jo, má vlasy samou loknu, vidíte to, co já? Měla vlasy samou loknu, no a mě zajímá, no, pokud máte ten nosánek, po tatínkovi nebo po mamince? Po dědečkovi. Po dědečkovi, já jsem se tala na matku na oce, ale dědeček ten mě nenapadl, to se omlouvám, to se strašně omlouvám, no, to jsem to, jako to jsem nechtěla. A kdo vám dal ten křížek, by mě zajímalo. Protože jsem věřící. Ale kdo vám ho dal? Vy neumíte odpovídat na otázky. Můj manžel. No to je jasné, že se vůbec ptám. No jo, a on je taky věřící, manžel? On je taky věřící. On věří všemu, co mu řeknu. No, to je úžasné. No to je úžasné. Paní Larisko, to se mi líbí. A proč jste se přihlásila do soutěže? Protože... Bych to tady také, já se budu opakovat, ale já bych chtěla také vyhrát. No, tak to asi všechny ženy. Když se ráno podívám do zrcadla... Tak si myslíš, že jste zbytečně krásná. A načančám se, no, tak jsem krásná. Zbytečně krásná, opravdu. A myslím si, že je škoda, abych byla jenom doma, ale chtěla bych prorazit do světa. Jo, opravdu zbytečná krása tam je. Do světa módy bych chtěla prorazit. No právě, no, já se nedivím. A já vám to teďkom přeju. Tak se mějte hezky, uvidíme se za chvíli. A můžu si zatančit? Můžete, ukažte mi to. No pojďte, jo. Takže bodování. Pánové, nádhera, to se mi líbí. Nebuďte ovlivněn, když nemá vaše oblečení na sobě. Jo, je to dobře. Mám to tam. Takže bych zavolala Gizabel z Chebu, pojďte se. Gizabel! To jsou hlavně kroky.
krásné. Já normálně to nedávám, jak se na to dívám, protože jak se na to dívám, rozhledač se vlekla a znasilnila, ne především, ale dobrý večer, ne? To dámu teda. Dobrý večer. Dobrý večer. Jste to tenhle pořád, anebo to z vás udělali ohní. Naši. Jo? Kdo vaši? Já nevím, kdo je vaši. Máma s tátou mě takhle. Udělali vás tak, to se jim ale opravdu povedlo. Dali měli, si záležet, no dali, oni by vám měli, měla byste jim teda poděkovat, protože takhle... Jenom pak, pane Čenský, jenom rychleji, mě už je zima. Já se ani nedivím, už vám začínají stát bradule. Trošku. No trošičku, no, ale jenom trošičku, jako no. Buďte rád, že vám nestojí něco jiného, ne, promiň, protože se jak se na vás podívám... Já jsem Jezabel Koláčková. No. Jezabel Koláčková z Chebu. Ne, Koláčková z Chebu. No, Koláčková z Chebu. No, to bylo jasné. Z chlebu, ano. Já taky miluju koláčky z chlebu, to je dobrý. No, to je pohodě. No, ale tady povykladejte mi něco o sobě. Povykladejte mi to, co děláte strašně nerada. To mě zajímá. Nerada, nevím. Já mám všechno ráda. Jo, a sama sebe taky. Proč se přihlásila Jezabel? Jezabel se přihlásila, protože by to chtěla vyhrát. A hlavně si přeje ten světový mír. Jo! Těžké, tolik úžasných dám, to jsem nikdy v životě neviděl. To jsem nikdy v životě neviděl. Světový mír, ne? To není ani možné. Ukažte se všichni. Pojďte do toho, bodujem, hlasujem. Ty brďo, jo. Zase, jo. Takže jo, no. To mě zajímá, že všichni víte. Nenadržuje, nespí s někým ona z porodců, jako tady, ta Jezabel. Ze všema. No, že se nevím. Ona spí s tebou. Cože? Taky. To chce do huby. Nehádejte se tady, nevíte o tom, nevíte o tom, že se na vás dívá celý svět, to je mý světa. No, takže nebojte se, já bych zavolala Ladičku z hor. Tak pojď, Ladičku. Mě by strašně zajímalo, jestli se i na horách chodí po špičkách. A bez bod. Chodí se na horách po špičkách a bez bod, Ladičko. Na horách se chodí jenom bez bod. To jinak nejde. Jak to? A nebolí vás nožičky z toho? To si člověk zvykne, když je tak odmala. Jo. S nohama. Odmala s nohama, jo? Já jsem se taky narodila, měla jsem dvě nohy. A vy jste je taky měla od narození? Měla jste je taky od narození? Dokud? Nohy? No, ne, prdě. Já myslím, že oboje. Hlavně, že oboje, jo, ale podívejte se na to, ale kdo vám poradil s tady touhle vaší vizáží, s designem a s imidžem? To mě strašně zajímá. Já jsem přírodní. Aha, tak příroda vám poradila. To je strašně vidět, to je strašně poznat. A máte, prosím vás doma, žehličku na vlasy? Tu normální takovou. Já jsem tam na vlasy, na prádlo, zlatíčko, ladíčko, zlatíčko, ladíčko. Není, ona se ještě projeví, já vám to teď dokážu. No ona ví, proč tady je, ona tady není, protože já jsem tady, abych vyhrála žehličku. Jo, na ty vlasy, vy totiž na ní nemáte. Ne. No jo, a když to vyhrajete, budou o vás všichni bojovat a přijde hodně sponzorů a kteří do vás budou spát prachy a dál. Prostě to jináž nebude, takže já vám fandím a mě by zajímalo, kde si chodíte nakupovat podprsenky. Na ty úžasné prsa. Tyhle prsa? Podprsenky na tyhle prsa, ano. Na nebo na ty moje. No, ne. Já si šiju. Jo, sama. Tak nejenom, že ona to umí, ale ona umí ti vyšívat. Je to dokonalá ženská. Nejenom, že umí se ona chodit po ona umí. Takže utíkej zpátky tam, kde patříš. Jdeš do těch hor teda. Do hor. Ukaž to mi, pane Zdené. Zdené. Jo, děkuju vám. Teď je plavky, ne? Ne, teď je volná disciplína. Takže je volná disciplína, já bych zavolala
výbornou Carmen z Perlovy, ať mi ukáže to, co dokáže. Ukážete nám to, co dokážete. Hrozí to, Carmen. Takže co umíte nejlépe? Nejlépe teda. Jsi si nechystala jednu romskou písničku. Jo. To je krásné. Tak ho zaspíjete, my se na to těšíme. Chceme tady vidět kulturní vložky. To lidi vložky? Ano, ano. Ty nemám, ale mám tady písničku. Tak ho zaspíjete. Ticho tady bude, ticho říkám každému. Apostolis Avel, telegram osname. Apostolis Avel, telegram osname. Rama, rama, jingela, jingela. Jamore, jamore, hej na majku. No více jsem věděla, že to bude lepší, no. Mně se to strašně líbilo, takže můžete říct a musíme to ohodnotit, Carmenko. Carmenko z Perlovky byla jste úžasná, dokonalá zpěváčka. Já si myslím, že když se neprosadíte tady, tak superstar 100%. Tak potom tam za 50 korun, jo? Jasně, za 30 jenom, ne, je krize. Za 5 stravenek, když je ta krize, si celosvětová. Takže kolik? Počíte, 10, 8, jo, je to dobrý, to se mi líbí, tak se mi to líbí. Takže tady máme další Sandru z Košic, no pojďte tady. To by mě, ale víte, co je zajímavé, vy se v těch dámských šatech cítíte lépe. Vy ve svém volnu chodíte oblíkána jako chlap. Ale tady to cítíte lépe a dokážete projevit, co umíte. No jasně, pojď a pojedeme bomby. Co jste si připravila pro nás za volnou disciplínu? Co umíte, co ostatní neumí? Ukážte. Nepískej furt. Co já dám, nikdo neumí. Dík 10 klíků. Dík. Jo, pánských, jo, ta dáma umí 10 pánských klíků. Pánské klíky, frajerko, co si myslíte, že jste tady zadarmo, nebo co? Snažíme a se a vlastáme. Pojďte do toho. Nemůžu. No, ale těch klíků, ona neumí počítat. Dobře, neumí počítat. Já vím, že trápas, ale dík tak... Ona mě rozrušila úplně. Jo, protože jsem pro vás sexy chlap, no, a vy se s tím nedokážete vyrovnat. Takže tak předvěte ještě něco. No pojďte, vraťte se zpátky, ať máte plný počet bodů. Nemůžu, jsem rozhozená úplně. No jasné, to je pojď, už uvidíme ty plávky, no. Vybírajte pozdní dech. Ale já nevím, z které strany je to lehčí, víš, co si usnadní. Ukáž mi to číslo, ne? Neviděla jsi mi kvůli ženíčku a předtím bylo něco jiného. Ale bys měla předskáčku, dobře, 9 a 9, 18. 18 za 9, jo. Kolik je 18? No, vidíte to. Tak jednou, pokud. To dělám schválně, ale už to nepočítá vůbec. Tady pekadilo. Tak pojďte. Kristýno z Paladia. Z Paladia, Pekadilo. Pojďte se nám ukázat, co umíte. Pojďte se ukázat. Já jsem si nachystala břiší tance. Já bych poprosila o hudbu. O hudbu, prosím, o hudbu. Na ty břiší tance to se musíme podívat. Ne, to bude trvat vteřinku. Můžu to předvíz už? No, tak to předveďte, no. Hudbu, hudbu. Ale pořádně. Ja la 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 Tak
Takže Bridget Olšany, pojďte se nám ukázat. Mě by zajímalo, co si Bridgetka předvede. Bridgetko, umíte mozec, to je. Já bych chtěla říct, že jsem strašně nervózní. A nemusíte být nervózní, já na vás budu strašně moc Bridgetko, hodný. Bridgetko, nemusíte být nervózní. Já na vás budu hodný. Tam se mocný víte. Jo, jo. Děkuji. Jo, a teďkom, já mě by zajímalo to, co ještě umíte, co ostatní nedokážou. Tak já nevím, no. Tak já jsem říkala, že jsem ta tanečnice. No, zlučnice? Tanečnice zlučnice, ne? Tak já bych chtěla zatancovat. No tak zatancujem, ne? Ale není tady hudba. Jo, já vám zaspívám. Tak zpívejte. Jo, můžu, tak zatancujete, no. Máme tady další tanečníci, takže tam param param taram taram sim param pam vyvolení sam param pam vyvolení vůdci, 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 luka, sura, mura, vůdci, sukala, pukala, šakala, jo, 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 Je, ňupady jsme měla, měla vyoperovaný. No jo, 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 je to dobrý, jo. Je to dobrý. No super, vy jste Děkuju. Se vůbec nestyděla. Dobře. Mě, jo, vy jste se vůbec nestyděla, vy jste mi lhala. Můžete mi říct, jak dobře. Můžete lhát do celým světem. Já nelžu, tak já jsem nervózní. No tak nebuďte, nemáte důvod. Tak jo. Tak těšilo mě, ahoj. No ahoj, se uvidíme potom. Takže hlasujeme pro ně. Fuj, ty jmus. Super, děkuju. A Larisa z králí z Nahane. No pojďte, pojďte, pojďte. Já jsem zvědavá, jestli vy stydlivínko dokážete něco lepšího, než to, co předvedli ty další soutěžíci. Nezapomeňte na to, že bojujete o Miss 2013. Na to nesmíte zapomenout. Vůbec za to nezapomeňte a bojujte, pojďte do toho, nezdávejte to hned ze startu, protože to nemá cenu. No. Takže, moje rodina pochází původem z Ruska a já bych vám chtěla zaspívat jednu folklorní ruskou písničku. A určitě ji znáte, tak se ke mně, když tak přidejte. Išla Nina, išla do kravína, za chatě lose jí malako, Šitla píka, šitla za pitlíka, píska za hladavaj malato. To je moje. Jo, ale já vám si to na chvilku pohlídám, protože mi to přijde, jak kdyby se tady donesla něco, co jste ukradla. Ne, to tu mám na procházku v Plavkách tady. Jo, jo, no. Potřebujete si to ještě půjčit, ano, jo. Ano. Dávám se na to pozor. Dávám na to pozor, děkuju, nebojte. Děkuju. Ale bylo to dobrý, bylo jo. To úžasné, líbilo se mi to. A hlavně, ale já jsem poprvé, nevěděla, že nejste z Ruska. Já jsem poprvé v životě zpívala na veřejnosti. Ruska vás to nějaká naučila. Tak jsem trošku vystresovaná. No já se nedivím, no. Protože mě to tady taky nedělá dobře to obecenstvo dneska všechno kolem. Ale to vůbec dobře. Nevadí. My to zvládneme, protože my budeme bojovat a bojujte za sebe, nezapomeňte na to. Tak já vám děkuji, ahoj. Takže kolik? Takže. A jsem zvědaná Gisabel z Chebu, co nám ta ládna, krásná, úžasná dáma předvede. Ano, Gisabel, co umíte to, co uměli oni, to my víme, že to umíte, ale teď nám ukáže něco, co jsme ještě neviděli. Já vám ukážu kouzlo. Jo. Budu k tomu potřebovat i jednoho z porodců. Tak si třeba vyberte. Vás. Prosím vás, pojďte za mnou. A já jsem nevěděla, že tady přišla Magic Human. To jsem nevěděla, to nám neprozradila. Takhle zavřete ruce, dejte před sebe a vážíte. Tak, vydržte. Popel. Přemístím. To cítím. Přemístím, cítíte to? Ano. Cítíte to? Ta energie. Řekněte magické abrakadabra.
Abrakadabra. Ukažte porodě. Děkuji. A dokonale. Určitě. A protože ona umí hodně dobře čarovat a to jsem nečekala. No. Takže já to uklidím. Ona tady není o to, aby uklidila. Ne. Vy tady nejste o to, abyste uklízela. Vy si buďte tam, kde jste. Ale ticho. To jsou moje holky. To je naše míst 2003 do moderála, když on do vás zní. Tak si se mě nedělejte tady srandu. Především, a ne? Takže, jak to u nové? Kolik jí dáme bodů? Zásno, když to chcete. Já nevím. A já bych chtěla vidět Ladičku z hor. Ladičko, pojďte honem, honem, Ladičko. No, Ladičko, pojďte. Pojďte, Ladičko, pojďte. Takže co, tak Ladičko, co vy umíte? Na vás musím opatrně. Aha. Aha, no jo. Ráda předvedla něco málo baletu tam od nás z hor. A vy máte i na horách balet? Jistě. A kdo vás ho učil? Jeskynky, že? Kamzici. Kamzici, já myslím, že jeskynky, a to byly kamzici, protože ze skinkama jsem nejlepší kamarádka, ale kamziky žádné neznám. Takže to ukažte, mě to zajímá. Já vám dám prostor. Dám vám prostor. La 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 Hra. To se mi líbí, to bylo fakt opravdu skvělé. To bylo spravedlivé a hodně spravedlivé. To bych dala i já. A teď bych chtěla, holky, už jste připravené na promenádu v plavkách, ta úžasná sexy postava. Dokážete si to představit? Dámy a pánové, vidíte to všichni? Dívejte se, rožněte si ty televize, protože to bude stát za to. To bude ta nejkrásnější mise z Iráku, krásných vyhraje. Takže pojďme, Carmen z Perlovy. Vám více slušela červená, ale modrá vám taky sluší. Pojďte. Pojďte se nám ukázat. Předvejte to vaše sexy tělo. No, ať si to užije, Carmen. Prosíme o hudbu. Jo, pojďte. Fandíme, pojďte, je to úžasné. Ladné pohyby, sexy zadek, úžasná postava. Vidíte to, co já? Nádhera. Ona ví, co tady dělá a je, a ví, co tady dělá. Sexy bojovnice, úžasná bojovnice, kolik jí dáme, pojďme, honem, není čas, honem. Já se někdo zdržuje. Úžasná bojovnice. Jdeme na další. Sandra z Košic. Sandro. Ne.
dvě. Tam. Super, parada, akce. To bylo úžasné, kolik jim dáme, kolik jim dáme. Máme tady Kristýnu z Palodia. Kristýno, tak pojďte, ukažte se, co umíte, pojďte. Nádherné plavky, super. Ještě se předvejte. Ještě dva zpátky, pojďte. Ježíši Kriste, pane, to není možné. Zase striptease, zase si popletli soutěž. Ovlivněná porodcema. Je tady Bridgeta z Olšany, Bridgetko. Dvakrát. Dvakrát. Ještě jedno. Ještě na poslední. Tam a spadu. To je devítka nebo šestka? Počítej se, to nemám spočítané, mě už to bolí hlava z toho kravalu. 10. Spočítej to prosím tě za mě. Pojďte. Larisa z Hranic na Hané. Vrátce ještě jednou. Každý tu měl dvakrát promenádu, pro tebe to není výjimka. A dělej. No honem, honem. Tak, krásné, nádherné, úžasné, bomba. Takže nádhera. Jo, super. Jezabel z Chebu. Jezabel z Chebu. Jezabel! Třikrát tam a zpátky, prosím, slečno Jezabel. A pořádně. Teďkom rozjedujou poslední momenty. Předvejte to, co umíte. Se mi to líbí, frajerko. Dobře, ona byla úžasná.
Ty Pepo, to je nádhera, jo. Ta si to užívá. Super! Poples! Kolik jí dáme vodu? 4, 8, 18. Můžete. Ladíčka z hor, ladíčko, pojď se nám ukázat. Na ty tvoje plavky jsme byli nejvíce zvědavé. Přesně tak, kolik teda? Jo, přesně tak. Jo. Takže budeme spočítat. Předávám tady slečně Nikole. Takže holky. 49, 60, 70, 7 a 30. Dámy, oblékněte se, já si myslím, že byste neměli být vyhlášené v plavkách. Měli byste se oblíknout, jo, určitě. Dámy, nachystejte se, oblékněte se, přece nebudete dělat světu ostudu a oblékneme se do šatu. To je jedno, je vyhlášení a podle pravidel, ano, ale za chviličku máte ještě, oblečte se hezky, nachystejte se, ať je vám dobře a hezky. Jo, dobře. A furt vidíte, že jsem spravedlivý, no. Tady nadržování. Já to dělám, je reálně.
No ale tak. Hele, to bude dobrý, hele, to řekneme, já řekně tady na to. Hodně. Počkej, jak bude vyhlašovat? Neříkej, neříkej to ale. Ne, jak přijde to, tak jak Růžena to dělá furt, tak řekneme, já jsem to měl vyhrát. A to vyhrá i dokoliv, já jsem to měl vyhrát. A přímo na ně, ne, jsem zvědav, co vám bude říkat, fakt. To je dobrý nápad. Jo. Tak to je zvláštní, že vlastně ty její šaty mě jsou teda, to teda klobouk dolů. Víš, že ty hlavy menší a váží o 50 kg. Ty vole. Tak No. Ale hoši, že bych... A jo, ona taky bude mít dost, jako pozornost. Že bych na veřejnosti zpíval. Není fakt to poprvé v životě. A v dámském oblečení, zrděnku. Išla Nina, išla do kravína. Zachatilo se jí malako, chytla býka, chytla za chytlíka, vyskazala, dávaj malé. Protože zpíval, ale ve třetí třídě na hudebce, protože jsem nic nevěděl. Budeš řešit nějaký šák nebo práci a někdo tam pošle, že seš bývalý transexuál. Ne. Opravdu o něj máte zájem? Přiloze fotku. Tak to snad pochopil. To byla tohle 29, 29, 29, 28, jo. A proč si myslíš, že jsem si vzal ten ruční kolej? To přesně by bylo jasný, odkud to pochází. No. Kolik poslední? 87. Je to 115, tohle. To je taky 115. Nebylo by lepší počítat 30. No, řík, co to jsem udělala? 98. Tak když ty to... Jo, to byla taky dobrý. Chvilka na pětí. První. Já nežde nepošla růža. Jak to? Jo, no ale protože jsem měl dvě disciplíny, oni mají čtyři. Ale sčítají to všichni, to jako nechápu, proč. No, je to spravedlivé, mě to je jedno, kdo vyhraje. No, aby se nespletli, víc oči je lepší, víš co? Ale Tomasovi to není jedno, on to řeší. Já si myslím, že spravedlivě bych měla vyhrát já. Kolik je hodin? Co? Kolik je hodin? Kolik je hodin? Kolik je letadlo? Tak zamyslí se. Půl desáté? To už je půl jedenácté. Hej, tak to budu muset se stříhat. To jim trvá. To už je půl jedenácté. Co tam přišej? No, to je fakt blbost, ale... Ne, tak já bych se třeba na posledním místě fakt cítil trapně. No, právě, že nevyhlásí všichni. Já rád budu poslední, tak si to jsem. Má ženský šaté. Já rád budu poslední. Ale žena. No to je jedno, jak je to je prostě. Carmen. Jak to mají s tou? Posuňte se, prosím vás, jestli tam bude ještě večíkat. Byli jste opravdu všechny úžasné a všechny vás bych chtěla pochválit. Všechny bych vás pochválit za to, co jste tady dokázali a předvedli, protože to umí jenom málo kdo, ale vy nejste někdo, vy nejste něco, vy jste někdo a vy jste byli úžasné. Takže pojďme do toho a chci vyhlásit slavnostně třetí místo a chci jenom říct, že na prvním místě, aby tady nebylo žádné nedorozumění, se utkají dvě dívky, protože opravdu by to bylo spravedlivé. Počkej, ne, tak počkej, kde je to? Počkej, já tady nejkra byla kera. No, na první místě jsou dvě, ale já potřebuji vidět, kdy mám tady tuhle. Protože jsem si totiž myslela, že vyhrál Petr, ne? A kde je Petr? Protože proč to říkáš, jo. Ticho, to je jedno. No, 15. Já jsem chtěla, ať to tam prostě... Ne, jsou úplně na stejno. Úplně stejně budu mít tady ty dva. Jo, tyhle... tak já jsem neviděla na tady tohle. No, děti, jo. Ale je to tam?
Jo, dobře, jo. Takže budou dobře, budou dvě na jednom, jo? Jo, dobře. Takže jo, takže vyhlasuju. Ještě mi zvor musí být. Vyhlašuju. Ale oni byli tyhle všichni, jako to je. Ladu z hory na třetím místě, zaprskejte jí! Vidíš, viděla, že skončili dvě na jednom, jakože. Potom bude Sandra z Košic na druhé. A na první místě se utkávají dvě nádherné krásné ženy, protože jejich krása je tak nebezpečná, že musí být obě dvě. Takže je to Larisa z Královy z Náhane a Gizabela z Máme spoustu ještě dalších kategorií. Takže Miss Fitness. Ježíš. Je Bridgetta z Ošany. Miss Sympatie je tady ta z Palestína. Na umí. Larisa? Ne. Jo. 24 a 24, 48. A 30 je 70. 8. A Larisa byla dobrá. Jo. Tak nechce to být. Jo, to je jedno. A tu panem pojďme dobrý. No, já jsem si to říkal, že to je divný. Že Larisa? No. Jsem já trvám na opakování ceremoniálu. Jo! Já trvám na opakování ceremoniálu. Ne, trvám máme si teda dolů nebo? Já nevím. Máme být ještě v ženský nebo ne? Dobře, já ty první dvě nepočítala. Já jsem se na to vysrala. Ale máme být ještě v ženský nebo? Ta Niki. Kde je ta Niki? Základka. Tak to nemáš, no. Musíme být ještě. Ale jste to jo. Mě ještě počítávali. Máme být ženský. Jo, tohle je. Já bych si dopis na něj. Hele, jestli tady to budeš pozorovat, a Petrček trvá na opakování ceremonie. OK! Což prostě ne. Ty máš jebáka. Tak já jsem ho zvol. Ano, to mám vůbec. My jsme totiž byli tak rozrušený a zrušený, tak? Ale každá vyhrála něco. Jo. Má 115, vidíte toho, vy. Dobré. Takže je to správně ještě. Jo, už máš akorát ty vody. Jo, ty mužský hormony. A ty trváš na opakování ceremonie. Jo. Petě, kam jsi dal ty bílý plavky? Dáme to, ne, dobrý, už je vidím. Můžu? Já jsem totiž viděla, že tam skončí dvě na místě. Já jsem viděla, že můj dvě stejný počet bodů.
Já jenom to člověk si neumím, já umím taky složité, no. Martine! Máš ty moje matky? Já ti to smažu ty oči, protože jinak budeš černý, až zavušu. Podáš mi panáníku tu... Počkej, tohle je tvoje, ne? Jakou proběhnu znát? Jo. Tohle je od Lusky. Danke. Co taky vracím. A tohle od Růži. Kivo, půl 12 už. Ty kráso. No. Ty, Ladičko, půjďte do Ladinu. Co? Tu buce nejsou. Já myslím, že už nejsou právě. Jak nejsou? Ty, co to byly, tak to ti se vidí. Nejsou nože, já šedím na těch osud. Ne, nemáme, jo. Já nevím, jestli objednávali. Jsi kafe? Ale nevím, jestli ho. Já bych chtěla tady pojít, můžeme se už zpátit. Ne, on to normálně počítali. Já už bych to všechno. No, ještě neřekli. To vás upešilo, jo? A dneska to nebude nápad, já mám hlad jako svině. To nějak nejde moc. Chceš hranolky? Jo, hranolky. Tak počkej, já ti dám svoje. Kdo chce bramboru? Může tady asi vyhodní jídlo. Kdo chce kurik, tak dodejte sem. Já bych nebyl dočná. Ne, to není koláč. Je to, už jde. A určitě někdo preč. Určitě, chceš to udělat? Určitě to vyprat. Můžeme zase to chovat, ne? Ty krása, taky. Jo, a pravdu ty. Dobrý, vykladíme. Jak by to je jiný prostě. Ej, teď vydává hodinu, když je proklet. Že? Vidíš, ten banane. Vidíš, jako vykladá celou roce. A tak je to jedno. Vy nám to mohli povolit, když jsme dělali takový výkon, takovýhle věc jsme dělali kvůli. Byli jste dobrý všichni. Ty Palestino. To můžeme si dát. Ještě máme být ženským, ještě nepřišel příkaz. No, to nebojš, vám otevři. Ty krásu, no, tak ještě spodek, tak nech na horu. A já řeknu ti, že to je velmi stav a líčí se to. Či tak je? Já mám jednodušší udělat, to mají šupovky. Holky to mají hodně vyšší, než my. Máj, to by trval dlouho, že? No, tak si půjde. Vystáváme mu jen si zuby. Už je ten záden. Nikola bude kráje. Jo, ale jsem všechny si chtěl nakonec udělat vásku jenom do zuku. Ne, ještě brambory. Prosím, kdo chce, tak si sehnejte brambory. Pořádně ještě vodou, když tak si to udělá. Ale vy tam máš za mě, tak jsem 15 brambory. Vy tam máš za mě, tak jsem 15 brambory. Tak ty tam nechci moc dloubat. Prosím. No, se podívej, co to máš. Ale pořádně si to ven. To bylo si dobré. Pořádně si dobré. Tak se dělá. Ještě to velkou. Dělat si hranolky o půl 12 večer je dobrá kalorická bomba na večer. No? To se přibírá nejvíc. A tu mám tu inbulon, kde bys chtěl. To je malce. A tím letí to nejde, nešlo. Ne, to udělám tady. To je na dvou klamička. To je zajímavé. To by si tě jíst taková. Čem je to pohodlnější? Mě to zajímá. Je to hlavnější. No, mě to se hlídá, bej. Ale vy se sedí na mě. Ale to dá. Čem je to pohodlnější? Řekni mě to, mě to zajímá. No, tady máš kapesní s krémem. Možná přijímíš a pořádně si toto. Že můžeš si se mnou pohodit, lidi. Hlídat. Je pravda, že mě chod dýma. No takže pořádně, jakoby takhle pro mě, úplně jakoby... Ale to není můj koníček, jo? Ne. Ale šlo mi to tu dětko hrát. Už to musí sundat. Ty nevíš, že zrovna Vína mít druhý mízky, co říká žena. Prosím tě, Láďo, řekni jim venku, že si chce někdo hranolky a co jde se brambory. Ty venku, mám říct. Jo. Jo, ale já si myslím, že už to bude nebožka. Je to prostě pohodlný. Kdo by teda cítil? Tohle moc ne. Ty prsa tam nemusíš honit. Vlastně ty nemáš podprsenku, veď? Mám. A to by nemáš, já normálně nenosím.
To mi asi přijde asi u vás už nejnepohodlnější, no. Že vlastně mám pořád to. A trenky určitě jsou taky pohodlné. Já nenosím. Nosíš tanga, jo? Ne, já nosím boxery. A tak je nepohodlný, že když jíš hrušku, tak už jíš se rtěnkou. Dělej se. No jo. Jak jíte, když máte rtěnku? Taky tak, no. I se rtěnkou. Nejíš hrušku. Já jsem teď snědl hrušku se svojí rtěnkou, jako. No, je to prázdný ten kelímek, vidíš, mi to tam, mě se nechce vstávat. Je to prázdný? Můžu? Děkuju. Hey, gentleman. Jo. Tak, kolik tak pro kasantu? Cože? Kolik tak pro novej sprov? Já až takový? Nevím. Už karedy v tom? Že chceš? Karedy, 3 brambory. A Marta, tak se chce? Že ty jako kluk taky je to raz dobře. Tak jako já jsem tohleto jsem nosila do svých 17-18, že jo? A co jsi řekla, že to už nechceš nosit, nebo jak? Právě se mi byl jak chlap, že jo? Nelíbilo se ti to už pak. A když tě to chytlo, takhle se oblíká do šteklu a tak. Když jsem začala být s tím bývalým, se který jsem byla snoubena, to bylo v kolika, 19, no. Tak se začala z oblíka. Já jsem nosila volný džíny, všechno. Mám doba podobný, ty kaloty, jenom o dvě velikosti menší, no. Jakože dámci, ale prostě jsou taky skejťácky. Povídejte něco. Tyhle kalhoty strašně rád nosím, jsou strašně pohodlné. Jo, jsou pohodlné. Že jsou pohodlné, no. A já normálně jako rifle nemám rád. Trošku. Já rifle normálně nemám rád, ale tyhle hrozně rád nosím. Jsou strašně pohodlné. Volám Jennifer Lopez, jo, chci si udělat R&B track. Chci vidět, že jsme doopravdy tak velký zadek. Růža zase naštvaná. Já jsem si sem chtěla vzít tu paruku, já mám ještě hnědou, víš, takovou loknatou. To by byla sranda, kdyby jsme jí dali někoho z nich. Jsem si měla vzít, no. Protože nevyhrála. Ne, naštvaná zase, že kdo? Se sekla v počítání nebo co a zase něco. Ale jsem mi světa nebo ne, to mi zůstalo, ne? Seš? No. Všichni jste mi. Já jsem byl úplně naštvaný, ne? Říkám, to je jak Romana. Říkám, všichni dostávali to a já jsem najednou zůstal sám. A říkám, no proč, já to nakonec nevyhraju, když už jsem se takhle to snažil. My jsme. Jo. Fakt, jo. Co mu vadilo? Tadyk jste všichni. Jsem se stál mi světa. Všichni jste byli dobrý. A je to sranda, no. Jste tam byli poskládaný. Protože měl pěknou prdílku, viď, Pavle, nám se líbil Martin. Do mě nejhezčí hýždě. Ty má, to nevím. Ale jak jste se dívali, ne, chlapi? Hmm? Se vám líbí ženský zadky, ne? Mm-hmm. Martinka, no. Bych jí ho tam fouknul hned. Ty vole. Martinka. To je hustý. Já se takhle se baví, jej chlapi. Jo, no. Mně se líbila ta paní z Košice. Já to vím, ne. Mně se prostě líbili. Mně toto, jo, ona má bránu. Televizor. Tohle jsem viděl, vypadal jak Stella Zázvorková. A nosila na hlavě ten klobouk. Tak jo. Stella Zázvorková, turban. Konečně se stojám hor? No. Chceš i báč? Ne. Jak mu slušejí ty moje legíny, ne? Já nevím, proč mi pomůžeš, že si dám trošku vody do huby na ten zub. Protože si ti schladí, ne? Já nevím, právě. Jsi zubaři dneska. By tě vzali. Jo, určitě. Kolik bramborů, že si vytáhni bramborů? Ty jsi originálko, otočářka. Kočovnice. Ne, taková ta kartářka, taková ta kartářka. Kočovnice. Taková ta vědma, která šidí lidi v tom večerním pořadu. Tohoto by byla jo, ty myslíš to na tom telefonu, ne? Jak je? To je možná i tady na tom, na Primě, ne? To na celém světě. I na Primě to je, ne? Jak to běží o půlnoci tam. Jak lidi tam volají, ne? No, volají to tam. To, no. Dobrý den, já mám tohle a tohle datum narození. A než se dovolají, tak utratí 500, no, ne? No, bylo to víc, člověče. Máš 90 korun minuta, nebo kolik tam je, ne? A než se dovoláš? 70. No, a tohle, já jsem se 70. Na to dovoláš se hned. Dovoláš se hned?
No, tak to a tak nevím. Pět minut minimálně mluvíš, to tak za 300. Hele, nevím, my jsme tam volali, když jsme byli opilí a... No tam tuhle volala nějaká opilá frajka a ptala se, co má dělat něco a já jsem ještě napsala si status na sociální síť, že tam byla jenom sedmý ožralý píp. To je pravda, zkoušíš to. To jsi byla ty? Ne, kámoši. A kámoši ne, není. Slikni se, ale já vykládám jako tady kartel. Dělej, slikni se, ukaž nám kozy, víš co? A takhle... Co jste se dovolili? Ale ne, ty právě ne, ty máš šanci na výruch, napiš? Nemám. Mám takovou stejnou šanci jako ty. Jsi prostě blázen, chápiš? No, tak to je jasné, všichni blázni vždycky vyhrávají. No, však blázka. No, víš to. Jsem si měl dát přezdívku Kurt Cobain. Jsi se zabil v 96. ne? Ufetoval. To jsem měl 18, ne? Ufetoval, no. 96 se zastřelil. Zastřelil? 96. nebo někdy tak, ne? To jsem no, vím, že na jsem... Na drogách byl taky, no. 20, ne? Jsem byl na učňáku zrovna. Bylo mu 27, protože všechny mladé hvězdy vždycky umírají v 27. Ta... Pivačka, Amy Winehouse. Tý bylo taky 27. To jsem teda, to mi bylo velice líto, že tahle se odkráglovala. A to mě hodně vzalo jako ale to. Ale to byl blbej rok, ne? V tom roce umřela i ta Whitney. To byl blbej, no, ale tady ta, to mě mrzelo, protože ona vlastně toho za stolik nesložila. A ale jako to málo bylo dobrý. To bylo hodně dobrý, ale a já právě jak miluji 60, tak ona vlastně tímhle se inspirovala tou dobou a všechno. A ten, jak se jmenuje, Heath Ledger, ten taky v 27. Ten se ale přidávkoval právě. Janis Joplin taky v 27, ne, Jimi Hendrix taky v 27, je to tak? Jo, v 27. 27, no. To mě čeká za rok. Já jsem nebyl v těch letech šťastný. Ježíš, ani mi to neříkej. Martino, nechceš mi už vyzout ty. Já jsem byl opravdu po ty 30 spokojený, vlastně, jak jsem si našel partnera. Tak opravdu po těch 30, po tý, našla jsem si partnera. Tak po ty 30 jsem fakt byla šťastná. No. Ten, kdyby mě viděl, tak nevím. O kom je řeč, Carmen? O tom mím. Tady to nemusím vlastně o toho, tady můžu říct o tom mím. Jak bys si to řekl? Ježiš, já bych ho rád viděl. To by tě starý zabil, veď, holka? Ty vogo. Já to nemám rád tady tohle. Nemáš? Když je to sranda, jo, ale už je to takový ne, dlouho. Ne, jako tady to říkám ze srandy, že jo, to bych si nedovolil. Ještě budeme mít asi něco. Si myslím. Kolik je hodin letet? 11:30. Hotovka? Tak 11:45. Tu má někdo takhle velikou potvrdu. No. Že tady byl Roman, že Roman mi půjčil veškerý ohoz, já bych neměla do čeho se vlíst. Já mám taky od Romana. Do těch šatů, jak má Janíčka, by se stekl. Taky máš od něho. Od Romana mám toto, je toto, no. A ty jsi do toho nevešla, co má Janíčka? Ne, že ne. Dáš mi prostě ten. Mě nezabírá.
já je zítra vyžebrám od nich. Aby ne, já ti dělám, já jich mám dost. Jestli mě tady neraní mrtvice. Lukáši, nespí. Pračko. Jsi mi neukázal včera s tou pračkou. Děláme to ráno. Dneska už to je jedno, jo? Ráno mi ukážeš. Dneska. Co? Jaký je datum? Dneska? 3. září? Ne. 4. září? Ne. Koliká ty je? 4. září. Jaký rok? To je debil. 2017. Čas ještě. Kde je vůbec to? Kde on vyzývá? Zítra, ne? Zítra mu řeknu. Koho? Zítra už. A v pátek jde tam. Los Studios, 23%. Ale v pátek jde stejně debilní čas. V pátek jsou všetci už co. No. Co? Ale my jsme se vůbec přišli, kolikrát to přišel ty? 8-9 dní. A jak dlouho jsme tady byli před tím? Vy? No. Ježišmarja, já se omlouvám. Víš, jste tady... Karmen Čoveče, ty jsi štěškává? Pět... No prostě, tak já teď nevím, jaký mu, já si nebudu brát cizí, že jo? Takže... Tak si vem si nohy. Pátek jste všichni. Co jsme hráli za něj? Pátek, pak celý týden. Vždyť epiluju nohy. To je 5, 6, dneska 7, 8, 9, 10, ne? Kuna. Ne, jsem se nevěděl. Jak jsme jednou volat? Dneska se přiznám, že bych to ráda zaspala hned. Od pátku a je čtvrtek. Ježíš, to je jak měsíc. 12. Strašně to hodí. 12 dní.